Overpass, opět s tímto chujem. No of course. Jak jinak. Je bomba, je tam bomba. Jo. Ty jsi umřel? Neumřel, tak proč mi nepomáháš? Pomáhám, jsem nabíjel. Aha. To mě nespravuj s tím. Dobré. Nespravuju, tam kope. Nekope, ale... Neskupe to, good job tím. Říkat fotbal minule jsme všichni skoro Toma. To jsi mohl taky. No, nevermind. Já to je fakt idiotský, vole, ten update nový. Mně se udbindoval ten mezerník. Já vždycky, když hážu flashe, no však já skáču tím kolečkem. Akorát mezerníkem vždycky hážu flashe a všechno. Tak planu jeden. Jo? Tak zůstaň, jo, když tak dej čas. Ale on šel na Ačko. Jo? Jo. A je tam bomba. Purple don't peek, one con. Hi, Jim. Co říká? Hide nebo hi Adin? To doufám, že byl full night. Kam jde ten? Hej, on jde na Bčko, však je bomba na longu. Zad. Máš ho. Pěkně. Ne, nemáš. Nemám. On to stahuje na Bčko. Jo, slyšel jsem ho. No, už tam nechodil. Jo. Asi se budu Moje nohy. Počkej na mě, tak ne. On tam kempí. Nevím kde, někde pod tebou. Já se jdu, já to nebudu saveovat. Pěkně. No to dáš. Co dělá? To je nevím. No, pěkně. To ne. Tak to ne. Ten jakože nevěděl, co dělá. Ten hodně nevěděl, no. A já že nějaký stem. Hej, to prostě nejde, já si musím nabudovat mezerní drese. Dostal hlavně. Ale má vypo, takže nebudu píkovat. Ale má low jak prase. To že nic. Low HP byl. Ne? Jo, to byl druhý. Tak asi se mu to vypadá. Asi jo, no. Nice. Ten negev, fuj. On je na AHčku. Já mu jdu dozad. Stay B, guys. Good, we have one. Ne, Toma, nepušuj to. Nepušuju, já jsem dívám, kdyby si ho sama. No ale on tu bombu už mohl vzít z longu. Jo, hál, ne, tam. Ta bomba je přede mnou. Nebo jsem u ní. Aha, to není najít. To asi úplně ne. Last day, flashuju, jo, ještě jednou. Nemá nic. Je tam, no. Aha, tak má něco, však dostal hlavu. What the fuck? On hitl Deaglan. He got headshotted, what the fuck? With M4A4. Ty vole, do prdele. On jde. Bčko, utíkej Bčko, rychle. On to možná on to určitě nestíhá, nečisuje. 100% ne. Co říkám? No, ale kousíček. Bčko. Tome, potřebuji tě na Bčku. Rychle. Tome, ale já to fakt potřebuji na Bčku. No, pěkně, protože... Nerozprávej se a běž na Bčko. Nož.
Já bych jel, ale Jsi blbci, vole. B4 Guys, it's B, what the fuck? It's B. když jich tam bude tak si docela dost. Okay, brother. We get it. You are welfare. Škoda, že nám neříkají, co dělá. Já rushuju longa. Jakože úplně. Běž na Bčko, běž na Bčko. Jo. Tam jdu. Se jenom budu dívat, jestli nejdou Ačko ještě. Třeba se nepůjdu, když mají úplně deep. Bčko zatím nic. Long. Je to Ačko. Mám bombu. Pěkně. Měl nějakou Jako všechno zbraň. long. Fucking negev. Ne, Bravo, bomba long. Pojď na long, Jo, prosím tě. Já se budu dívat, jak jdeš Jdu. na toilete. Jasně. Jde mě. Vůbec. Do prdele, já jsem ho zrovna odbouchl. It's B. Skáču dolů. Good job. Pojď Ačko, oni je tam zabili, ej, proč to než tak pušujou? Však vůbec nemusí. Pojď Ačko, Tome, rychle. Už ležím, já se snažím. Držte, už tam budu. Snažím se. Do banku. Sakra. Smokuju long. Aha. Na side. Pěkně. Aha. Takže si to je Bčko. Máme bombu. Budu se dívat záda, jo? Je to long. Long? Mám ti ho flashnout? Ne? Ne, musím jít. Už tady. Prošel. Co to bylo? Tohle. Long. Jo, jdu. Drž to. Máš smoke nebo něco? Mám molotov. Všichni? Ne. Hodili smoke na Bčko. To si děláš prdel? Ne. Já vím, že ne. To On je takový úplně idioti. smokovaný. Můžeme se busnout tady, Tome. Pojď se busnout. Počkej, vyskoč. Jo, tam. Pojďme. Jo, nasnad. Flashuju, pěkně. Ne, on nalevo. Pěkně. Vůbec ještě. Pohodička. What? Tak je to. 4 APčka, ty. Je to fake defuse. Okay, I will. Bože můj, vole. Zabitý celý tým, on ti zasadí, vole, fake defuse. I love you. I love you too, brother. For real. Jako já taky, no, mám 3000. Aha, já mám 13. Aha, Po nákupu. je tak. No, ty vole, já si myslím. Co dělám, kámo? Smoke než... Jo, díky. Kde ne na close dole. Mám hodit nej? Ne. Short. Short? Dívej se short. Ty máš vypnout, nebo co? Já si říkám, proč Jo, vypnu. Hej, on je strašně deep, proč to dělá? A short to nikdo zatím. Hej, oni je zase pozabíjí a půjdu Ačko. Doufám, že nikdo nepítne ze shortu. Fuck off, on tam čeká celou dobu, asi to bude Ačko, ne? Běž Ačko, tam bude milion monstrů. Oni to nebudou píkovat. Ty vole, budou! Goho?
Jo, let's go B, we rushing. No tak nebudem rushovat, pojďme trošku pomalej. Oni se zatím vyhází. Jo. Dívej se mi prosím tě ten. Tak ne. Jde skladu. To fakt? Jo. Jo. Let's go A. They rotated B for sure. Kámo, ale on trefil jenom mě, vole, on netrefil moje spolu. On netrefil toho žlutého, vole, trefil mě. Ne, jde to. He's gone city. Ono zabije ten modrý. Nezabije, go hide. Sorry for hitting. Já jsou tam oba dva, nebo? Jeden máš pod sebou. A jo, já se... Luboslav, vole, s 2 kilama. Ty vole. Štěstí. No já jsem, kámo, ubočil hlavou, ty vole, hlavně. Maybe long. Jo, ale natahuje tam, jdu ho pěknout na longu. Nikdo mě nebude, vole, pokoušet s fucking revolverem. Si já prdel, ne? Nebude tě škádlit? Nebude mě nikdo škádlit s revolverem. No ale co dělá? Kdo to je, vole? Pojďme. Jdu pryč. Purple, what the fuck? Two sides. Take me. Prdele. Negeva, to je takový kucí. Pojď, píkni to. To strašně chce píknout. Nechce. Má bobky Ty vole, teďka. Já si to fialový. Aha, tak jdem Bčko, no. Jo, jdem B. Asi rushnem, však máme to nemáme peníze. Máme taky. Nemáme peníze, Nezruš. nemáme nic. Pěkně, plantuju. Já myslím, že ve vodě jdem. Není, To zabij. není nikdo ve vodě. No tak vidíš. Že by si zahrál toho? Negava? Don't push. Tady Hej znova kámo, taky, taky jsou best. Hej, to je force kolo, ty si dáš prdel. no. Hvězdičí byl v chodě. No fora. A zrovna já jsem zabil cávka s Negavem, ty vole. Ani záda nám nejde. Dále, jako Jo, nic. jdou za? Nejdou asi, nejdou. Nejde nám záda. Nejde, Monster nejde. jde. Jen si za lampu to nebude nic. Tak to si vezmu. A jo, takhle jo. Dobrá, že? Dobrá. Jeden bude tady někde, to si uvědět. Je to zabije. Jsem nejlepší, ale zabil mě to. No aspoň si nejlepší. Vydal jsem, že to. A jo. Já flashnu. Neflashnu, protože nemám nabindovaný ten! Tak si to nabiju. No ale já už to mám nabindované na tom, na scrollu a to potřebuješ mít v komandu. ty Heaven, vole. EVP. To je scoutka. Ale nebudeme, ježiš, tady toto. Půjdeš tohle, já tady vyskočím na ten long. Je tam, no. Já jsem fakt debil. Green, I can flash you, go. Fuck, sorry, I didn't flash. Bank. Počkej, já ho zničím. Já zničím, vole. Oni půjdou vzadu, aspoň jeden. Na vanu možná. Fuck me, sorry. Nice try, nice. Kam, ale Já já nemůžu házet žádné flashe, ty vole, já prostě nemůžu. Tak hoši. Jeden je v konu, jo, tak já budu hlídat kon. No ale pojď už konečně. A Otevři naserte to. si kromě za mě. Otevři to konečně. Flape. Možná Heaven, půjde z toho. heaven. Ne, to ne. Ty vole. Je, on to otevřel a nejde se. Pojď defuzovat, běž, nasaď.
Flash him, brother. I'm so sorry. Can you push him? Good. Good. And defuse the effect that Ja, you... wiem. Okay. He doesn't have time. He's the guys. Možná. I believe. Fuck me. Bčko. Moc blbý. Modrý dako. Kde je modrý? Jo, to tam. Můžeš plantovat. Já si jdu pro Mku. Už je tam. Tohle si měl čekat. Good job, brother. Go, Okay. Hej, ten má fakt ale pěkný inventář, tyjo. Ale to není to moc dobré kombo, tyjo, to se k sobě vůbec nehodí. Ne, to divný. Jo. Budu se tam dívat celkem chvilku, jo. On než to píkne, vole, bez tak. Asi se ho lekl. Asi můžeš jít, Toma. Já ti to flashnu, jo. To bych mohl co? Jo. Běž. Flashu. Jám se long. Já nevím, kde jsem vůbec v tom smoku, teďka jsem se ztratil úplně. Bang. Of course. Už ten dostal full najda. Doufejme. Pan se oba dva asi. Nezní to tak. No scope. Tak nic, ty vole. Promiň. Nevadí. Vynikající. Další vineček. GG? Já kde mám ten mluvený? GG guys, thanks for the game. Nice, good job guys.